Takže čau lidi, vítám vás u videa, kde si zahrajeme s mým kamarádem Krutou. Pozdrav. Čau lidi. A dneska si zahrajeme Grow a Garden. A já vím, že tady je Godly Splinker, takže já se ho jdu rychle koupit. Tak, mám už 5 Godly Splinkerů, což je docela dobrý. Jo, jako je to mega dobrý. A dneska tak si otevřeme, kámo je kokonut, ok. Dneska si otevřeme jeden flower seed pack. Já budu maličko křičet. Potom si otevřeme jedno book egg, 2 mythical eggy a jeden legendary egg. A budeme prostě hrát. Jo. Takže já bych hnedka začal, že bychom si otevřeli jeden legendary egg. Koukáš? My jsme tady u sebe, takže jakože to. Padla mi silver opička, což je docela good. Nechceš silver opičku? Je dobrá. Docela. Tak klidně, já ti když tak... Jo, Kruto, můžu ti tak říkat, nebo ti můžu říkat jako normálně? Kruto. Já mu budu říkat přezdívkou, protože on nechce to. Můžu ukázat tvoji zahradu? Klidně. OK, takže tohle je mého kamaráda zahrádka. Já se omlouvám, je to začátečník, ale jako má už docela dobrou zahradu. A tady máš tu silver egg. Hele. Hej, já včera jednomu mému kamarádovi, místo, že mi padla purple dahila, protože mě včera padla, tak jsem napsal, že mi, jak má ten Apple tu úplně blbou tu klávesnici, tak jsem místo purple dahila napsal purple ďábel. Takže mě padl purple ďábel. A v příštím videu tak uděláme soutěž o tyhle 3 věci. Tahle stojí 10 milionů, tahle 6 milionů a tahle 600 000. A potom si uděláme ještě soutěž o to, co padne z tam těch. Z tady těch eggů. Takže můžete se těšit na příští video. A já teďka tak jdu vytvořit. Jsou seedy. Jsou seedy. Seedy, a co je v seedech? Co je v seedech? Co je v seedech? Nic. A já se jdu ještě podívat na gíry. A v gírech je lightning rod, kámo. Je lightning rod. Ale já ho mám na zahradě někde. Aha. Nebo počkej, možná ho nemám. No, já jsem ho měl. Hej, víš jak, víš co? Co? Mám 47 kilový kokonat. Nice. Chceš ho vidět? Klidně. Pojď ke gíru. Počkej, já se chci jenom podívat. Mám jeden 47 a druhý 40. A lidi, ještě si uděláme tenhle sun coil, ale to asi dodělám až v tom příštím videu. Nice, kámo, tak to je bowlingová koule. A mám ještě 40 kilový. Nice. Jak tý pepper, tady. Tady. Takhle tady. Jo. Takhle. Nice. A teďka tak já jdu otevřít 2 mythical eggy. Takže co mi padne z prvního? Mouse. OK, tak o tu bude soutěž. A druhý. Větší myš. A book egg, tak si koupíme. Já nevím, co už jako budeme dělat, asi se budeme koukat na Štěpu, co dělá. Ne! My si budeme bavit jen tak random. Jo, budeme se bavit, tak co, jak bys měl... Ne. Já nevím, co jsem chtěl dělat ještě. Jo, chtěl jsem zasadit dandelion, to by byl můj Tohle bude můj první dandelion, co jdu zasadit. Takže já ho pořádně zaliju. Ale vyroste rychle dandelione. Nevíte, jestli lidi je dandelion nekonečný? Aha, tak asi ne. Když tak mi to napište do komentářů. Není. A kolik má kilo? No kolik stojí? 62 litrů. Okay. Litrů? Počkej, on je? Infinite? Ne. Není. GG. Dobré, že aspoň Ember Lily je Infinite. A já chci teďka udělat sun coil, takže tam dáme ten dandelion. Mám nějaký krokus. Ne, tak
Počkej. Mám nějaký krokus. Počkej, já dám... Mám zpátky tu věc. Mám zpátky ten dandelion, že jo? Mám. Můj asi Godly Sprinkler už skončil. Ano, skončil. Mám ale tady jeden to je tropical. Aha, tak já si nic neudělám. Já si tady nic neudělám. A pokud byste chtěli vidět, jak my budeme hrát na ovále, Sousídy. jak budeme hrát fotbal v realitě, tak můžete napsat do komentářů. Ne nějaký hry, jo, Roblox, ne, to ne. Ne, prostě nějaký... Prostě půjdeme si zakopat. No, Real life. real. Very- One daylight. Very real. Very real. Viděli byste naše obličejky, ale já bych tam asi nějaký vystřihl. Nebo já chtějí kluci prostě. Hej, máš Master Sprinkler? Tohle bude vystřílí. Tak a já se jdu kouknout, jestli mám Pokakám. nějaký dobrý seed, jestli mám něco dobrýho. Nevypadá Takže mám to. tady jednu peperku, jeden kakao. Kámo, já mám tady Moonlit mango. Hej, nemáš Ember Lily jako na giftnutí? Jako já ji mám, ale Já mám kámo tady všude, ne, počkej. normální Ember Lily. Mám, a za Tak- co? Giftneš mi ji? Za co? Ty jsi mi dal ty věci na ten začátečnický. No však jo. Já to potřebuju na ten, A já kde jsem seš? u toho craftu. Já to potřebuju na ten craft. Na jaký? Na nějaký ten další sprinkler to potřebuju. Sbíráš jenom splinkrely. Já nevím teď, jaký dělám. Tak, a já už jsem si, jo. Já si koupím ještě jeden, tady ten, Ukaž, jaký dělám. flower seed pack. A teďka si ho otevřu. Pojď, je něco dobrého. Purple Dahlia! What the hell is this? Za 2 minuty je swarm. Počkej, kámo, nehýbej mi s tou židlí. Kámo, mě padla další Purple Dahlia. Je tu nějaká divná modrá ega. Eda? Ega, rare egg, tu je. What the fuck? Čum, jak mi to vyrostlo? Co to je? To je ta Purple Dahlia. Aha. Čum, jak vyrostla velká. Já potřebuji Tady jiné. někomu smrdějí nohy, asi mě. A nebo mě. Kámo, počkej, co mi to tady roste za kokonat? Kde? Nahoře, dívej. Mě? Na mě? What the hell? Já tu mám 3 velký kokonaty. Jeden má 36 kg, Kámo, tady fakt. druhý má 58 kg a třetí má 51. Kámo, ne, k nám se joinul Jonáš. A čtvrtý má 46. Lidi- Vicky. Jo, děkuju. Kde seš? Kámo, tady fakt, ale Dívej, what the 51, fuck. 58 a 36. Nice. Ještě říkám, je Jonáš. Já nevím, kámo. Já ne- Hej, počkej, ona za 50. Kámo, on mi okamžitě napsal a tohle. Kámo, ale tak on neví, že my natáčíme. Já jsem mu to napsal do komentu, do komentáře, do chatu. Dobrý komentář. Já vím, no sorry, no, jak jsem se spletl. Počkej, kámo, já mu jdu zavolat. A tak tohle ať vystříhne Erik. Já Jo, si to... jo, jenom, Erik je náš editor, tak jenom, Skibidi. ano, pozdravte ho do komentáře potom. Napište ahoj A Eriku. teďka by ten Erik tam dal tu fotku s tím lajkem toho svýho ksichtu. Napište všichni do chatu a ahoj Eriku. Tak čau lidi. Tak čau lidi. Všichni potom pro Erika napište ahoj Eriku. Ahoj editore. Máš nějakou pollinated věc? Máš pollinated věc? Jo, počkej, já si jenom otevřu. Hej hoši, mám další flower seed pack. Takže co mi padne? Mám pink lily.
Ale lepší než nic. Růže je ta nejhorší, co mi mohla padnout. Ale to je všem uhájet. A teďka si jdeme koupit ten bugek. Takže tohle bude soutěž. Jenom na závěr videa mohl bych jednu polnated věc. Jo. A dám ti toto, on mi nabízí nějakou random včelu. Koukej, tohle mi nabízí, nebo toto, dívej. Tohle, dívej. Mám to vzít? Jo. Zakrtka? Zakrtka! No zakrtka, tak to nevím, co bylo. Asi ne, napíšu ne. Dík. Já to potřebuju na to. Já se chci udělat hamy. Hej, on je další flower seed pack, tak já se ještě rychle udělám to. Fakt? Tak já... Počkej, tak já si udělám taky potom. No, on mě pronásleduje normálně. S tou včelou, vlastně. Hej. Tak se to nevyplatí pro mě. No a... Co? No a... Kamu kikni ho z toho serveru. Kamu kikni ho, please. Nebo prostě jestli to nekiknou. Flower do... Co jsi napsal? Co jsi napsal? Nejdelší věta na světě. Máš to, máš flower seed pack. Ok, nebudeš mít lepšího peta než mou. Ne, nechtěl spíš napsat moje. Já moja se chci nechat zkrátka třeba. Tak hoči, já si jdu... Já taky, čekejte na mě. Tak počkej taky. Ne, já nechtěl dát Bolariu. Tak já to natočím Štěpánovi. Ne, na video normálně. Ale tak kámo, to nepůjde vidět, když to natáčí jenom moji obrazovku. Aha. Natočíš to? Tak to natočte, počkej. I want to trade honey. Já si koupím 2. No, ne, Takže tak teďka už vidíte záběr Štěpána. Jdeme na moji gardenku. Tohle je jeho skin. Neřešte ten skin. Rose. A teďka jdu ještě já. Tak, jsem tady Takže já. tohle byl závěr videa. Ještě jeden. Foxglove. OK, tak já se jdu zasadit ještě na video. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo poprvé se Krutou. To je jako další kamarád kanálu Lukysek a kámoši. Tak jo, tak mějte se hezky a ahoj!